Karlovy Vary zabrali po prohře v Hradci Králové, berou nad Třincem 3 body. Pane Bruku, když váš výkon označím za zkušený, spolehlivý, snaživý, budete se mnou souhlasit? No, zní to hezky, ale úplně nebudu. My jsme tam měli samozřejmě nějaký výpadky, kdy Třinec za stavu 2-0, když prohrával, tak nás tam zatlačil. Měli jsme tam trošičku nějaké chyby a zbytečné zakázané uvolnění, ale celkově bych řekl, že jsme podali velmi, velmi dobrý výkon. Jaká byla promluva vaše k hráčům po první třetině, kdy to sice bylo bez branek, ale Třinec jste přestřílili 11-2 a herně, aspoň z hlediště, to vypadalo velmi pěkně. A promluva nebylo to nic složitého. My jsme zachtěli držet plánu, protože jsme měli pocit, že první třetina nám vyšla. Akorát jsme nedali branky, nevytvářeli jsme si úplně gólové šance, ale dostávali jsme se do pásma, měli jsme tam větší počet střel, měli jsme nějaký tlak a věřili jsme, že to zlomíme. Byl ten třetí gól, který jste vstřelili, klíčový vzhledem k tomu, že krátce předtím Třinec snižoval? Jednoznačně třetí gól rozhodl utkání. Nepříjemným momentem zápasu bylo zranění Vladislava Habala. Vy jste mohl teďka být chvíli v kabině. Řeknete, jaká je jeho situace a jak to s ním vypadá? Neřeknu, protože to opravdu to nevím, ne, že bychom to tajili, ale musí podstoupit vyšetření. V tuto chvíli máte 9-bodový základ, respektive 9-bodovou rezervu na Kladno. V té tabulce díváte se spíše pod sebe, abyste měli jistotu, anebo počíháváte, protože ten bodový odstup směrem vzhůru není úplně, řekněme, nějak rozsáhlý? Je to jednoduchý, díváme se pod sebe. Pane trenére, děkuji vám za rozhovor.